Vítejte u nového videa na kanálu Zek. I když bych vám rád přinášel samé radostné zprávy a zajímavosti, tak nám v Číně opět tiká další časovaná bomba. O co se přesně jedná, se dozvíte v tomto videu, tak pozorně sledujte. Nezapomeňte prosím video sdílet svým přátelům, aby se o tom také dozvěděli. A případně mě také můžete podpořit členstvím v mém kanálu. Více informací zjistíte kliknutím na modré tlačítko připojit se. Čínští vědci objevili nový kmen chřipky, která může způsobit globální pandemii. Virus se objevil u prasat, která ho přenášejí. Nakazit se ale mohou i lidé. Číňané mají strach, že nová chřipka by mohla dále mutovat a posléze se snadno šířit. Ačkoliv podle nich zatím není důvod k panice, je třeba virus bedlivě sledovat. Přestože virus v tomto okamžiku nepředstavuje nebezpečí, dokáže infikovat lidi. Vzhledem k tomu, že je zcela nový, tak vůči němu neexistuje žádná funkční imunita. Je potřeba rychle zavést opatření ke kontrole viru u prasat a pečlivě sledovat zdravotní stav lidí, kteří s nimi pracují, uvedli vědci. Podle nich je potřeba novou chřipku sledovat i v současném období, kdy se nám celý svět snaží vyhrát boj proti COVID-19. Poslední pandémie, se kterou jsme se potkali, byla prasečí chřipka v letech 2009 až 2010. Virus se poprvé objevil v Mexiku a vznikl smícháním viru prasečí, lidské a ptačí chřipky. Celosvětově zemřelo 18 500 lidí. V České republice se touto nemocí nakazilo celkem 2500 lidí a z toho 102 Čechů zemřelo. Nová chřipka dostala název G4EAH1N1. Podle profesora Qin Chou Changa z Nottinghamské univerzity v Británii se virus dokáže množit v buňkách v lidských dýchacích cestách. Virus je podobný již známé ptačí chřipce, ale obsahuje také rozdíly. G4 má všechny nezbytné znaky, vykazující vlastnost přenosu na člověka, říká vědec. Také byly provedeny pokusy na fretkách, které se používají při výzkumu chřipky, protože se u nich vyskytují podobné symptomy jako u člověka. Kašel, horečka, kýchání. Zjistilo se, že viry ze skupiny G4 jsou vysoce nakažlivé přes dýchací cesty. Špatnou zprávou je, že se virem nakazilo velké množství lidí pracujících s prasaty. Krevní testy ukázaly, že se nakazilo celkem 10% těchto lidí. Bylo již prokázáno, že se virus už na člověka přenesl, ale zatím není dokázáno, že se dál šíří z člověka na člověka, což je podmínka pro vznik pandemie. Současná chřipková vakcína proti novému typu viru nechrání, ale podle odborníků je možné ji případně upravit. I když se nám nyní tento virus nejeví jako velký problém, tak bychom ho také neměli ignorovat. Musíme tedy doufat, že se nám nebude opakovat situace z letošního jara. Toto video nemá nijak šířit paniku, ale informovat o tom, co v médiích moc neslyšíme. Tak jsme opět na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám nic neuteklo. My se opět uvidíme u nového videa. Zatím ahoj.